Krásný dobrý den, dámy a pánové. Došel mi opět další balíček. Tentokrát je to USB hub. Možná se divíte, že tentokrát je tam cena 71 korun. Záhy vám to objasním. Přímo vevnitř tomu USB hubu je adaptér, který vlastně doplňuje energii pro všechny tři zásuvky. Proto byla cena takováhle. Další výhodou tady tohoto USB hubu je to, že je polohovatelný. Převážně pracuju na notebooku a opravdu nemá tolik USB slotu, takže jsem musel jít a řešit nějakou alternativní metodou. Myslím si, že už jsem o tomto zboží řekl dost. Můžete se samozřejmě těšit na další videa. Jedno z těch videí bude ještě taky ohledně USB hubu, ale trošičku jinýho, který už se teda dává do zásuvky, aby všechno fungovalo tak, jak má. Děkuji vám za vaši přízeň a zase někdy. Čau.